Co? Já nesvítím. Ty nemáš přísvit? Co? Nahráváš, nahráváš. No. Ale jsem to zůl, ano, jsem to říkal. Tam to mám sebe. Tady je to za starasterý. Dobrý den. A jsme tam co ráno spolu. Kde jsme? Protože po 5. hodině. To nevadí, tak mi pakte občanský průkaz, prosím. Jo, nemáš jedně. Myslím, že já jsem vás kontroloval, kdyby tady jde trvalo, aby to nemuselo rovnou. Trvalo na hodinu jedině pojít, tak já pravi čumnáš. Pravi se vnímáš. A moment vás se zdržujete tady. Na místě pracoviště. Ano. To vaše pracoviště je tam. Ano. My to probrali spolu už, pokud budete chtít vyzvat tam o tom, jak je tady zablokovaný, že to je pořád policie vám postupně, jo? A já to mám nařízený jako pracovní činnost. Jako pracovní činnost, že máte tady pobíhat venku. Ano. Tak ještě mimo vozovku, prosím. Ne, ne. Nejde. Tady je momentálně uzavřený prostor, tady probíhá policejní akce, takže vás poprosili tyto místo očistky. Zapustili zaparkované vozidla, což je ten druhý osvětlený sloup. Děkuji. Rozuměl jste ho, prosím. Rozuměl, ale já nechápu, protože můžu být na veřejném prostranství. Můžete, pane, já jsem vás poprosil, abyste opustil prostor, tady se otáčí auta, všechno, aby náhodou vás měl nesam. Děkuji, já jsem tam. Prosím, opustíme, děkuji. Ale proč může být na chodníku? Můžete být na chodníku, jenom když tady probíhá policejní akce, chodí tady lidi, ale tak já půjdu stranou, děkuji. Tak já půjdu tam? Vy jste mě asi moc nerozuměl, tak já jsem vás o to požádal slušně jako člověk. Tak mám to vám vystaral policejní. Já se vám mluvím slušně. Já se nádám, že mluvíte slušně, proto bych to tak chtěl nechat, takže prosím vás, aby to ano. Místo upustil tady a za ten poslední stříbrný tranzit, abyste se přesunul. Děkuji. A důvod, já jsem na chodníku. Důvod? Že tady probíhá nějaká akce. Kontrolová, prosím, vaše doklady. Jaká akce? To dostaneme, prosím, vaše doklady. Já nemám se tu. Tak mi nadiktujete racionál, abych mohl kontrolovat. Můžu. Můžete to, co tady vy provádíte? My tady, pane, provádíme policejní zákrok. Jaký zákrok? Vy nechcete pustit lidi, aby přijeli na Blešák. Já chci vědět, proč? Já, pane, nepouštím lidi, aby přijeli na Blešák, ale zamezuji přístup lidí na činnost a na místo, které je momentálně nařízením vlády zapisovat. No? Jakým nařízením vlády? 216.217.2017. Chcete mi říct, že to nařízení vlády zakazuje činnost trhu? Ano. Prodej na tržnici a tržiště. Jasně, já to vám neberu, ale trhy, já se ptám na trhy. Ano, já vám to říkám, tržiště. Ne, trhy. Vy mi nerozumíte, pane. Já vám rozumím, vy mi rozumíte. Říkám trhy. A já vám říkám, to zakazuje... Trhy nejsou to samé, co tržnice a tržiště. Dobře, pane. Jako lžete, protože vy mi tvrdíte, že jsou zakázané trhy. Já o tom se nediskutuju u vás. Dobře, já jsem vám vzal svoje stanovisko a vy si na ně můžete stěžovat. Cíleček Roman jmenuje. Musíme nic jednou prosím. Cíleček. To narovení 11.8.71. Můžu užít dál v ochotníku? Těchto žinku, jo? Já za to nemůžu, že mám to na tom zase. Ale já mám čas.
tak, aby se to neto, co to je za vyjadřování? Tak, aby se to neto. Co mám teda udělat? Mám udělat to nebo tamto? Co mám udělat? Co? Vy mi řeknete to nebo to, tak jak mám udělat to? Aby nedošlo k zraní ani vaše, ani někoho jiného stoupičí. To prostě tyč. Dobře, tak já si stoupnu sem, zvednu tyč nahoru a nebude mi pod ní nikdo lézt, ne? Pane, já vám říkám, že tady probíhá zákrok. Takže vy pod ní lezete schválně. V případě, že kolega. Ale já se s váma nebavím vůbec. Tady pán se mnou ještě nedokončil rozhovor. Takže to... Chcete, pane, já sám mluvím, nebudete. Ne, nebudete, dobře, tak já pokračuju dál. Tak vám nabídneme vysvětlení. Ne, není, že jsem zvědavý na nějaké. Začíčku tady otrovat. Nikdo z vás, chlapi, není schopný říct, co za akci tady děláte, jo? Melete něco o zákazu tržnic, tržíš a podobně. My nejsme ani tržnice, ani tržiště. V případě, že máte pocit, že by se policie dopouštěla nějaké zásadní chyby, můžete se obrátit na soud. Ale já potřebuji teď, aby mi tam jeli lidi, jo? Případě, teď. Pocit, vy teď těm lidem bráníte, aby tam jeli. Oni mají zaplaceno a můžou normálně tam jet. Tohle vám přijde normálně. Já vám práci neberu. A to si stoupnete takhle před depo, tramvajový barák bude s prohlášením, že jde do práce, vy ho nepustíte. Tak jako nepouštíte, teď ty lidi mají zaplacené. Oni všichni mají zaplacené, oni chcou jít do práce. Na to už nic neřeknu. Jasně, jasně, jestli mám problém, tak se můžu na vás stěžovat. To je opravdu to řešení. To je řešení. Ale lhali, lhali, oni mi řekli, že jsou zakázané trhy, se trží, ale trhy nejsou zakázané. Řekněte mi, tu samou lež můžete být. Není tam ani slovo o trhu. Ale pokud máte pocit, že... A mi někdo z vás řekne, že jste opravdu zakázaní, do prdele. My žádáme o to, aby jsme dostali kompenzaci, řeknou nám, nejste zakázaní. Řekli nám, nejste zakázaní. Máte pouze omezení na rozestupy a desinfekce. Jo? To je jediné, co nám na to řeknou. Nikdo nám nedá kompenzaci. Nám řekli, že nejsme zakázaní. A vy, jak jste tady všichni lžete a tvrdíte, že to máme zakázané. Jo, to mi vysvětlete. Vy říkáte tržnice, my jsme trhy. A proto nedostaneme žádnou kompenzaci. A teď, jak vás tady stojí, kurva, kolik vás platíme z našich daní, tak vy mi teď řeknete, že my jsme zakázaní, jo? Chlapi, je mi vás líto, vy musíte být v práci, ale prostě víte sami, že děláte úplnou kravinu. Pardon, říkám chlapi, myslím tím policisty, všeobecně. Jo? Mně se jde to, že vy všichni to víte, víte to moc dobře. Jinak byste nás zavřeli už před třema týdnama. Jo? Před třema týdnama byste nás zavřeli. Všichni přišli s papírem a všichni ukazovali papír, kde jsou tržnice, tržiště, tržní místa, veletrhy. Ale jiné trhy a farmářské trhy jsou pouze s omezením. 4 metrové rozestupy a desinfekce na místech, jo? A to tam máme dodrženo. Tak mi řekněte jediný rozumný důvod, proč teď nepouštíte ty lidi, kteří mají zaplacené místa rovní. Tak, sledoval, že pracujeme s jiným výkladem, než máte vy. Ne, to je stejný výklad. My pracujeme s jiným výkladem, než máte vy. Vy mi nemůžete to, co ukázat, nebo jiného. My si to interpretujeme zřejmě jinak než vy, v tom se shodneme, takže máme na to jiný. Ale to si neinterpretujete vy. Ale vám řekli, běžte sem a udělejte zátaras. To není ani jednoho z vás tady, nebo jestli tady máte nějaké vedení, ale ani jednoho z vás to není. Vám prostě řekli, buďte tu, ale ti nahoře. Ví, že to tak není. V případě, že byste měl za to, že se policie a za to máte, že se policie dopouští chyby, no tak se můžete určitě bránit. A to se taky stane, samozřejmě, ale jak mám teď těm lidem vysvětlit? Oni všichni mají to znění v ruce. Všichni mají to znění v ruce, kde jsou trhy napsané s omezením. A já jim mám teď říct, ne, ti policisté si to vyložili jinak, oni za to trhy přidali iště a už se to pro ně tržíště. Jo? To je přece nesmysl. To je přece nesmysl. Proč mi nedovolíte, abych si stoupil k jednomu z těch aut, které zastavíte, abych natočil to, co mu tam říkáte? Honíte se tím, nestojte na auto. Dovolte mi to natočit, ale půjdu do prdele, vás nechám vejít, dělíte si svoji práci. Já chci prostě natočit to, co těm lidem skutečně řeknete. Zkuste se domluvit s vedoucím této akce, ale způsobem, že vás nepouštíme. Nepouštíme do silnice. Já to chápu. Já chci prostě natočit jenom, co těm lidem říkáte, abych já mohl potom argumentovat. Já tam mám 300 lidí, kteří mají zaplaceno. 300 lidí mi ukazuje ty samé papíry, co můžu ukázat já vám. My vám to dokonce i řekneme, co těm lidem říkáme. Já chci si natočit to, co tím říkáte těm lidem přímo. Dobrý den. Vlastně nemá žádný problém, domluvíme se, povolíte jedno vozidlo a natočíme. Já vám děkuji. Já jsem se o to snažil v klidu celou dobu. U nás to je tržnice, to je to řečeno. Ano, je to právní výklad.
Dané usnesení. Kontrolujeme, dodržování. Já vám ukážu, že máte 2 sekundy, já vám přinesu. A to, co tady tvrdíte, že můžete, tak tam je napsáno, že v podstatě nemůžete. A jestli tady říkáte, co je trh, tržnice, nějaký rozdíl, tak v podstatě to žádný rozdíl, to my vidíme. Protože ten je to můj výklad. Tak to výklad. A já vám dobře. To, co jsem vám říkal, že to pohledu, jasně, ale je jaká je obrana. V případě, že budete opravdu mít pocit, že jste vy v právu, tak se toho práva budete moc dovolat. Ale nevyřešíme to tak, že byste na nás zakřičeli. Já jsem právo a my bychom řekli... Jako, mluvíte hezky, fajn, dobře to máte rád. Tohle situace ale, bychom tady nezměnili. Ale samozřejmě, že byste my vám jdeme maximálně stříc tomu, abyste... Na podobně, pane. Já mám situaci. Nebo tady už je to... Oni to máme vyvěšené i na stránkách, to já vím, že to je. Já to rád, že to máte vyvěšené. Ano. Dopravdu. Tady tohle ty 17. Ano. Tak tady je. Ano. Tady je. Tady je. Tady by určitě můj. Takže mi tam dáte tu výjimku, která se skládá. Tady to zeptáte. My v podstatě se nehledáme v tom zakazuje, jo? Protože my nejsme ani tržiště, ani tržnice, jo? Ani nic takového. My máme omezení, jo? A v omezení jsou trhy mezi národné skupy a neskupy. Jo? My jsme přímo omezení, to je to trhy s dětmi. A proč trhy jsou ale samostatné právní subjekt, tak proč tam jsou uvedeny? Máte, náhodou nemáte u sebe ten zjara. Tam jsme byli, tam byly napsané veškeré trhy. Proto jsme na jaře měli taky zavřeno bez problémů. V podstatě je to kumulace lidí. Ale proč to tam je? Protože budeme tedy ukládat lístky a tržnice. A trhy jsou něco jiného. A tady jsou pěvně jednoduchý stejný výkon. Dobře. Situace, tohle je váš názor. Já vám říkám, já jsem rozčlený proto, že když my jsme si zažádali o kompenzaci, tak přesně na tomhle tom papíře se otočili a řekli, vy nejste zakázaní. Tak pojďme to potom. Úřad, který by nám to měl kompenzovat, tak ten mi řekne, nejste zakázaní. Vy jim to tady zavřete a řeknete, že jsme zakázaní. A teď tady všichni, co se jedou, ty volají, ty jen tomu tady volají a ptají se, jak to bude to. Dobře, ale teď na ty jedné věci pravidelně nejde. Chcete prostě jet na sluníčka, tak jedeme na sluníčka. Protože já, když budu... Vy tam hledáte to, co se vykonává na tržnicích a... Já vím moc dobře, já vím moc dobře. Je úplně to samé, co se koná na tržnicích. Dobře, proč na jaře, tam chybí to slovo trhy. Takže pro mě ten výkon a náklad té činnosti, která tam probíhá, je úplně trudná. Takže mi teďka nejde, jestli jmenuje název nějaký jiný, nějaký objekt nebo nějaký prostor, nebo se jmenuje jinak, ale v podstatě jde to výkon, to, co se tam koná, je. V tu chvíli podle tohoto výkonu je to zakázáno. Nemůžete prodávat. Dobře, ale proč teda si tohle to nevyloží, i když od kterých žádáme kompenzaci? Můžu vám nabídnout čím lepší řešení? No. Máme zastavit, tak už se máme. Máme zastavit, který se otvíráme. Co kdyby jsme se setkali? Já proto chci mít natočené nějaké ty projice, které vy tady řeknete, hele, nemůžete jet, jo, vy bych já to mohl i předložit, proč to je, co jim vlastně říkáte, a já se sebeřím pryč, nebo jaký nemám tady stát. No, tak. Nedostanou, ani ní nedostanou. Na jaře, to jo, tam se byly napsány, to znamená,
Nerozumím, vy v práci jste a my nemůžeme, jo, do práce. Pane, jo. A tamhle ho vstavit. Ale zatím nejezdí, zavolím třeba za půl hodiny ještě, jo, zatím nejezdí. Ahoj, ahoj. Zákona, neudělám proto nic. No a co máme teda dělat, aby se nám na to zaměnil? Byl jde na představitel státu a to jsme všechno dělali, když jsme byli... Tady sedí, vem si nějaké já vám půjdám. Když jsme byli na Hrvnovském a ten zavřený. Nechte to auto projektu. Přestáte jí skákat před to auto. Moje těhotná dcera. Jak se vyjde přestávka, tak si to už to hrotíme, protože jsem to vytvořil normálně, ale to poklidu. Tak, nechte u kluba projet. Jdeme na chodník, ona projíždí, nic se nestalo. Klíči, ne! Papí, kdyby to byla vaše těhotná dcera, budete reagovat úplně stejně. Uklidíme to, jo. Žádný cípek nebude skákat před auto, když já jsem mu řekl, že do píče v tom autě sedí těhotná dcera. Jo? Ne, chlapi, jako, já jsem pro všechno. Já jsem řekl, musíte natočit, začněte mě napomínat, že nemůžu na červeno nachodit. Já kurva chci natočit, ano. Jak některému tomu autu říkáte ano. Argumenty, teď můžu. Já už má to. Počkejte, jak projede auto. Máme dělat my, máme krát, ale jinou nebo to.
chybí, jak je tohle. Jako smrce skau. Jdete v pistole a střílejte doma. Jo, já jdu pryč, já už jsem... Auto mám plnirovaně, ale já mám, co jsem chtěl. Zdravočka, jsem v prdeli a podívejte se, že já žiju. Ne, neříkám, to sám. Teď jim tam řek, jo, že je to falešný, to, co měl v ruce, že to je neplatný. Jo, jakmile už jsem to chtěl točit, tak to tam řek. Takže chlapi, jako vy prostě, zase to začne být celo. Ne, já jsem stál z té strany. Nic, chlapi, nebudu vám to uroky, děláte si svoji práci, samozřejmě to bude mít dobrý, že jo, to je jasné. Dobrý, takže přátelé, tady máte možnost vidět. Madam, nechoďte, jdete na červenou, jo, tak jste teda, paní, jste teda přeli z toho auta, jo, když vám auto stojí na chodníku. Chlapi, jako zase, vy říkáte, že nemůže, jak ona tam mají? Ale tak ona musí tam to být, takže musí do silnice, jako já teď. Já musím do silnice, protože tam stojí. Já jdu teď na Vlša. Já jdu do práce. Ano. Já jsem proti těm opatřením, budete viděli demonstrace. Tu jsem nechal v kanceláři. Já už jsem teďka stávil to. No co teda, jo, chcete to nějaké školy tady. Nemám to potvrzení, tak když chcete se vrátit. Ale já to klidně vypnu a můžete si dělat rezultat. Já bych se za tím kdy postavit vždycky. Podívejte, co tady je lidi, co chcou jít prostě dovnitř, chcou jít vydělat peníze. Ještě, ale hodně to. V podstatě je zakázáno. Co je zakázáno? Má to úplně hodně. To je, pane, už dlouho po pátý, proto se tady. Tak, proto se tady. Ale jasně, ale já se přijel do práce a já jdu ty lidi dostat dolů. Já oni ty volají všichni a chcou jít do práce. Ale ne, už jste zala tady potvrzení. Tady vám to ukazovat. Tady vám to ukazovali to potvrzení, dole jim řečeno, že je falešní. Dokonce jim stačí i zaplacená účtenka o tom, že tam mají výsledky. Jakože nemůže jít prodávat. To je přesně ale ten váš výklad, no? Nemůže jít prodávat. A tak jim řekněte, ale že nedostanou na tyto organizace. Protože ty, které tam jsou napsané, jim taky nedostanou. Dobře, tak chlapi, fajn, dobrý. No i tady se jde ode mě. Jo, jo, jo. Chlapi, nenáte svítí. Dobrý, dobrý. Hele, já vám donesu. Já vám donesu, já vám kancelář.